tak, no tak první poločas jsme vyhráli 3-0. Jo, hra byla docela dobrá, ale měli jsme tam nějaký zbrklý přihrávky, měli jsme tam nějaký zbytečný nepřipravený dlouhý míče, který jsme potom třeba ztráceli, jo, ale jinak některé kombinace tam byly dobrý, dali jsme 3 góly. Takže chválíš za první poločas, kluky, no, i když ta, i, aby se trošku více soustředil někteří. Aby nehráli tak zbrkle, prostě. Zbytečně, aby nehráli dlouhý míče, aby to bylo prostě přesnější ta hra. A druhý poločas zatím jsme teda dali 2 góly, už ta hra není tak zbrklá, ty přihrávky jsou přesnější i dlouhý míče, takže jsme soupeře přitlačili na jeho půlku, dali jsme 2 góly, ale zase nutno říct, že soupeř už odchází fyzicky. Už to asi vzdál, protože už je předlát. Takže že bylo zbrklo z první poločase, to jste jim vzdělili o poločase tak. A oni to teďka už to hrajou tak, jak si představujete. Jakoby fotbalově, jo? Ano. Jo, ale mrzí mě, že prostě když ten soupeř už odpad, takže my se přizpůsobíme jejich tempu. Už taky odpadáváme. No, my neodpadáváme, ale už prostě už nemají nějakou morálku nebo vůli, to prostě bude hrát naplno a dát jim třeba, nevím, 7 nebo 8 gólů. Mentálně na to kašlou. Jo, Bohemka třeba dala včera Čáslavě 15-0, jo, takže ty to prostě nevzdají. Prostě nevypustí, jo, po 5. gólu. Takový drive do 90. minuty. No a my se přizpůsobíme tempu soupeře a už to taky jenom dodáváme. Tak a ještě mě řekni, jaká je tréninková morálka kluku? Jo, tak docházka je jako perfektní, dá se říct, že je 100% účast, jo. Takže jako ta účast je dobrá, no ale někdy taky by to chtělo jako trošku přidat na tom tréninku. U některých jednotlivců. Tak přes webinář. Někdy si povolej. Přes webinář a video rozbor, tak to rozeberete přesně, jak si představujete, jak mi rozdělíte ty informace. Já koukám na každý zápas, co je natočený. No tak samozřejmě. Podívám, ale to jak to vypadalo na podzim, podle toho se připravíme na další super zápas a docela to jako na jaře vychází, že jako máme soupeře přečtenýho. Takže jako fakticky jsme připraveni dobře, se myslím. Takže mezi tím, co dáš do friťáku bramburky, jo? Tak vždycky skoknu 5 minut, tak vytáhnu bramburky, z toho kubíku fritovacího hrnce, jo? No je dobrý, no, taky víš, že tady vidět práce jako dlouhodobá, těch trenérů koncepční, že to mají hlavy srovnaný a že ty hráči něco předvádějí, že těm divákům, rodičům se to líbí. Já jsem hlavně rád, že kluci chodí na ty tréninky, že nevynechávají, že se nevymlouvají, jo, daří se jim i výsledkově, daří se jim celkem i herně, i když mohlo by to být někdy lepší, jo, ale to jaro zatím vychází. Pořád jde co zlepšovat, pořád, i když to je externě super, tak dobrý. Tak ať se vám daří a díky za rozhovor. Děkuji. Ahoj.